Michale, Michaeli nebo Michale? Hrozně mě štve, když to někdo napíše blbě, ale když mi někdo říká Michal, tak mě to taky štve. Tak, Michaeli, já jsem hrozně rád, že jsi přijal pozvání. S Michaelem jsme si včera posílali prezentace, kdy on to poslal v nějakém formátu, který já jsem nebyl schopen stáhnout. Úplně normálním, ale prostě... Jak říkám, v nějakém úplně normálním formátu, který já nejsem schopen stáhnout. A nakonec... Funguje to teda. Nevím, okay, ale nakonec se to možná povedlo, uvidíme. A Michal je, jako sobě říká, ilustrátor a mně se líbí komiksový hacker. Já mám hackery rád a komiksový hacker jsem hrozně zvědavý, co si respektive nehacknul úspěšně, ale tvoje projekty jsou... není to na nic, Universe. Je to nenic. Nenic. Ale Češi to čtou na nic, okay. No. Tak já přirozeně... Startupová fan. Startupový projekt na nic univerz. Ne, ale na nic. No, nech mi to být. Na nic. Ono to, až to uvidíte napsané, je to super věc, geniální. A vedle toho vedeš nějakou školení kreativní kreatury, nebo co to je? Skupina? Hele, nechme to být, já to nechme prostě to řeknu. Být. Takže Michal Petrus, pouštím časomíru. Čau. Ale uděláme si na začátek takovou nepříjemnou anketu, jo? Nebudu sem nikoho zvát, ale zvedněte mi ruku, kdo jste třeba studoval, i když třeba nedostudoval. Zvedněte ruce. OK. A teď nechte ruce nahoře ti, kdo jste skutečně nedostudovali. A nebojte se, je tady tma, mluvíme o fuck-upech, já jsem taky nedostudoval. OK. A ještě nechte ruce nahoře vy, kdo si myslíte, že to, že jste nedostudovali, jako není fuck up, že prostě pohodě. OK, víc než nedostudovalo, to je zvláštní. Dobrý, já jsem, to je docela pozitivní, si myslím. Já jsem lhal, já jsem dostudoval, ale potřeboval jsem jako ty ruce. Proč o tom mluvím? Protože já vždycky, když si čtu o nějakých takových jako úžasných vizionářích a velkých startupistech, který prostě udělali díru do světa, tak že oni vždycky studovali tu vysokou školu a potom vlastně v jednu chvíli potřebovali opustit, aby jako právě jako udělali tu díru do toho světa. Jo? To mi přišlo vždycky hrozně cool. A potom, když jsem se podíval jako na svoje studium zpětně, kdy já jsem studoval jako čtyřletý magisterský obor nějakých 7,5 let, a to, že vlastně to paradoxně dostudujete, ale studujete to dvakrát díl, tak jste spíš za idiota, než jako, že by to bylo cool. Jo. A to byl takový pozitivní start mý kariéry, jakože jsem měl takový školní fuck-up, který mi vlastně nakonec nepřišel fuck-up, jako vám tady. Já kreslím komiksy, prosím vás, tohle jsou komiksy, když mi bylo 6 let, takhle nekreslím teďka. A já jsem si tenkrát myslel, že jsem, jak se vynalez žánr akčního komiksu, než mi došlo, že DC a Marvel už to dělají desítky let, na což jsem přišel jako později. Nicméně tématem spousta mrtvých, spousta krve. V současné době si myslím, že jsem, můžu říct, že jsem se jako lehce posunul v těch komiksech dál, nicméně téma spousta krve, spousta mrtvých jako zůstalo. No a ono to všechno začalo u takového malého mýho ilustrátorského stolečku, kde jsem zjistil, že se dá prostě vydělávat jako kreslením prachy přes internet. A to mi přišlo úplně boží a byl jsem jako z toho hrozně nadšený. Tak jsem začal jakoby kreslit, začal jsem dělat zakázky prostě přes ten internet. Dělal jsem do Abíčka, Abíčko byl úžasný časopis, který mě vůbec jako ke komiksům přived, protože tam jsem je čet jako dítě, že jo, a pak jsem mohl do něj kreslit komiksy, to bylo úplně úžasný. Tamhle vidíte úplně vpravo, vidíte třeba pavilon, český pavilon na Expo 2010 v Šangaji, vlastně, kde jsme dělali komiks. A my jsme ho dělali beze slov, protože tam bylo spousta národností, Aziati a tak dále, aby to všichni jako tomu rozuměli. Pak nám došlo, že Aziati vlastně jako čtou komiksy odzadu, ty manga, takže to byl asi takový jeden z prvních fuck-upů. Si myslím, co se nám povedlo, já to nechci vidět, jak to dopadlo. A vyhrál jsem nějaký ceny, tady třeba nejlepší obálka fantasy, válka z Moky. A tenkrát já jsem měl taky jako období, já jsem měl zcela jakoby nově svoji současnou přítelkyni, která tady sedí někde v té tmě. A tak jsme šli jako takhle knížku pestým a jsem říkal, jo, tady jsem dělal tu knížku, tady tu obálku, tamhle jsem to dělal. A byl to jako, ty vole, on je nějaký slavný nebo co prostě. A mě to dělalo hrozně dobře.
A mě to dělalo hrozně dobře a ještě jsem měl pocit, že mi to jako docela jde, právě to kreslení, takže jsem byl hrozně nahypovaný, kresl jsem dál a dál a pak mě pozvali, abych udělal výstavu a pak jsem udělal komiksový workshopy a lidi to bavilo a chodili na to, byli na to super ohlasy a pak si mě zvali, abych někde mluvil, přednášel na VŠUE nebo nějaký mezinárodní grafický konferenci a tak dále a byl jsem napustěný a šlo mi to a prostě kresl jsem a pum. A trochu mě to složilo. Prosím vás, nestalo se mi nic takového, jako že by mi začaly vypadávat vlasy a selhávat v orgány a skončil bych v nemocnici nebo nic zaplet pánbu, nic tak hroznýho se mi jako nestalo. Ale já jsem měl takový to profesní vyhoření, že já jsem nebyl schopný vzít prostě několik měsíců do ruky tušku a nakreslit čáru. Jo. A to byl hrozný pruser, protože já jsem si tenkrát jako myslel, že mi tím končí kariéra, že prostě já jsem nebyl schopný s tím jako nic udělat. A psali mi lidi, nový zakázky chodili, já jsem říkal, já se na to půjdem za měsíc, prostě, ale nevěděl jsem, jestli vůbec za měsíc jako se tomu budu moc věnovat, prostě byl jsem úplně jako z toho hotovej a psychicky prostě jako vyřízený. No, já jsem se potom z toho nějak jako oklepal a říkal jsem si, že bych to mohl začít dělat trochu jinak a že bych to mohl rozložit jako do týmu tu práci, aby to dělalo víc lidí, budeme dělat větší věci a tak dále, tak jsem se svým kamarádem, kterým showerem, založil ilustrátorský studio. A tady už vidíte u toho názvu, že to je takový lehký fuck up taky, protože mě ten název přijde do dneška trochu dementní. S tím, že jakoby každý ví, co děláme. Ale asi sami cítíte, že tam není úplně prostor pro tu myč, no, tak uvidíme, co s tím budeme dělat dál. Názory jsou na to různý. Nicméně my děláme, pomáháme jako našim klientům se odlišit vizuální formou. Děláme nějaký komiksy, animace a tak dále, děláme marketing, branding a tak dále. No to je jedno. A protože já jsem neviděl, že to je se zvukem. Jsem ztratil čas, já už jsem z toho úplně vynervený, už je tady pětka, já to vůbec nestíhám. A tak nás napadlo, že když už jsme teda profi a jsme komiks, tak bychom mohli udělat nějakou profi komiksový román, nějaký boží, a že bychom to mohli dát jako na Kickstarter, lidi si to předplatí, Viktor to napíše, já to nakreslím, a že to bude skvělý, tak jsme udělali Kickstarterovou kampaň, dali jsme to mezi lidi a ten Kickstarter nám dal takovouhle facku. My jsme zjistili vlastně, že na to vůbec nejsme připravení jako udělat Kickstarterovou kampaň, že jestli jste to někdo někdy dělal, tak víte, o čem mluvím, že vlastně vy musíte udělat velkou marketingovou kampaň, abyste dostali ty lidi na tu Kickstarterovou kampaň a tam vám teprve přispěli. Jo. A my jsme to vůbec jako tohle netušili, takže jako nakonec jsme to tak jako nějak doklepali a na poslední chvíli jsme vybrali jako ty peníze, takže to teda klaplo, to bylo dobrý, ale pak přišel ten největší fail, že ty lidi vlastně si to teda předplatili a já jsem tak odhadl, že to budu dělat zhruba 6 měsíců a nakonec jsem to dělal 2 roky a šlo o to, že to bylo hrozně břímně, protože já jsem 2 roky prostě za sebou táhnul to, že ty lidi jako čekají na ten komiks, předplatili, mají v tom ty svoje peníze a já jsem prostě potřeboval vydělávat nějaký peníze, abych měl za co jíst. Takže jsem jako přes den makal na zakázkách, běželo to studio a tak dále. A večer jsem šel kreslit komiks. A v jednu chvíli, jako už to bylo takové několik měsíců v řadě, jsem dělal třeba 16-hodinový šichty. A to není dobrý.
A teď jako, tyjo, ona se to stalo znovu, to je prostě šílený, jo. A zase tentokrát to nebylo úplně profesní, ale bylo to spíš, že mi bylo fakt jako hrozně z toho blbě. Že mě všechno bolelo, prostě celé tělo a byl jsem jako ve stresu a měl jsem pocit, že jsem prorostl jako rakovinou. Já jsem o tom s nikým jako moc nemluvil, ale fakt jsem se cítil úplně totálně mizerně a už se takhle nikdy nechci cítit. A já jsem potřeboval zavolat všem jako lidem, se kterýma jsem dělal a říkal jsem, hele, prostě já si potřebuji odpočinout, já tohle jako dělat takhle nemůžu. A jestli někdo máte sklon k workoholismu, prosím vás, tak si na tohle dejte fakt bacha, protože asi, když se to přetáhne, tak může jít v okejhách, mě se to naštěstí jako tolik nestalo. No, já jsem se toho nějak otřepal, ten komik jsme dodělali, tomhle to vidíte, že to je vytištěný, tady jsme potom jeli na Comic-Con, tam se prodával, pak se prodal na netu, to bylo docela dobrý. A tam vidíte, že mám na tričku vlastně to na nic, což je startup. Je to vlastně apka na, my říkáme, že přivádíme komiksy k životu, jo, mrkněte na to. On to zase asi bez zvukem, co? Je to apka, která je bez stránek, protože to dává smysl na screenech, nemít stránky. A vidíte, že jsou tam zvuky, ty se chovají podle toho, co se děláš v komiksech, a jsou tam nějaké efekty a tak dále, to je jedno. No a jak to začalo popnat a my jsme začali jezdit do Silicon Valley, prostě, protože jsme tam začali dělat ten biznis a tak dále, tak já jsem zjistil, že vlastně já už spíš vedu tým jako lidí, kteří kreslej a přestal jsem jakoby kreslit. A já jsem byl ilustrátor, já jsem vždycky kreslil a najednou jako jsem se úplně totálně odtrhnul vlastně od toho, od té tvorby a mám pocit, že je to takový ongoing fuck up, jo? Že je to teď jako něco, co se mi děje a jako úplně nevím, co s tím mám dělat nebo jak se mám vrátit, protože mám spoustu těch jiných povinností, tak doufám, že když to mám jako na paměti, že s tím můžu jako něco dělat a že to snad se do toho fuck upu jako teda úplně jako nedostane. No nicméně, pokud vás to zajímá, tak na App Store, na Google Play si to můžete stáhnout, to nevadí, že jo? No, na nic. To je zatím bez fuck-upu, což je samozřejmě zásluha toho týmu, který na tom dělá, protože bez toho by to určitě nešlo. No, já jsem ještě chtěl říct, že vlastně celá ta moje kariéra byla vlastně takový jako jeden držkopád za druhým a spousta jako takových mini fuck-upů, kdy vlastně já jsem musel přicházet na to, jak se uživit tou tvorbou, tím kreslením a tak dále. A zjistil jsem, že je to vlastně hrozně velký problém pro tvůrce obecně, jakoby si někdy zařídit to jako docela slušnou obživu tím uměním jako někdy. No a s tím souvisí vlastně fenomén toho hladovícího umělce. Jo. A kdybych to měl ukázat na tomhle extrému, protože bude to redukovaný příklad jenom, ale tady máte to umění, to je takový ten umělec, ten světej bohem, prostě, který naplácá ty barvy prostě na to plátno, jako ty emoce a pak to dá do té galerie, ještě jim zaplatí, aby to vystavili a po nějakých letech prostě třeba si to někdo koupí, břede okolo a řekne, to je boží a pak teprve jako dostane ty prachy třeba, jo, v tom extrému. A na té druhé straně máte vlastně někoho, třeba ilustrátora, který používá stejný výtvarný principy, aby udělal teda jakoby nějaký dílo na zakázku, ale on vlastně rozumí tomu, proč se to dělá, tomu biznisovému nějakému cíli a že prostě tam je nějaká cílová skupina a že si to potřebuje dobře vykomunikovat a že prostě si to potřebuje dobře nacenit, aby se tím mohl dobře živit a tak dále. A zjistil jsem, že tohle je u nás jako velký problém, nebo obecně v zahraničí, a že vlastně i školy, výtvarné školy a podobně v tom jako dost selhávají v současné době. No a tak jsem rozjel ten projekt, to jsou ty kreativní kreatury, s Tomášem Sobelem vlastně je to takový YouTubeový pořad, bavíme se tam o našich zkušenostech vlastně z toho kreativně podnikatelského té oblasti. No. A já bych to celý jenom zabil do takové jako věci, že asi všichni víme, že prostě ten život je ta sinusoida tak jako jednou nahoru, jednou dolů, jednou to jde, jednou to nejde.
A z toho víceméně vychází to, že život se skládá prostě z takových mini fuck-upů. A to všichni víme. A myslím, že je nejdůležitější jako to přijmout jako fakt. Že to je normální, že je normální vlastně chybovat. A to, co vlastně z toho leze, je to, že bychom se z každého toho fuck-upu měli poučit. A je úplně jedno, jestli je to projekt, vlastně, který přestřelíte o 2 roky jako deadlinem, anebo prostě jestli furt ztrácíte klíče po bytě, a tak si musíte dávat na to jedno místo, abyste je prostě přestali ztrácet. No. A to je víceméně asi jako ta message těch fuck-up nights, že jo, aby vlastně lidi se z toho jako poučili, a já jsem to asi celý mohl zredukovat povídání těch 10-minutový do takový jako úplně nejjednodušší nějaký myšlenky, něco takového. Dík. Děkuju. Já jsem to nestratil, příště. Michaeli, neposrat se. Já si myslím, že to je hezká message. I tváří v tvář smrti. Ale mě zaujalo s těma klíčema. Všichni to víme, jasně, poučme se, ale proč ty klíče jsou vždycky někde jinde, i když prostě ta sinus, furt jako to stejný, čím to je? Já nevím, já mám karabinu. Tady. Já jsem to vyřešil. To je skejťácký, ne? Nebo co to je? Já vím, ale funguje to. OK. Tak, pojďme teď na dotazy. Zase, jestli můžu poprosit trochu světla v sále. A pokud to neuvidím, tak řvěte. Co pomohlo se dostat z vyhoření? Z toho profesního. Jo, ne, ono, jako já chci říct, že to vyhoření nebylo zas tak jako brutální, že by mě to úplně jako zničilo, ale jako člověk to fakt pozná, jako když mu to tělo jako dá, nebo ta psychika vědět, že to jako fakt podělal. Já jsem se tenkrát začal zaměřovat sám na sebe, jak jsem jako nebyl schopný pracovat, tak jsem ležel v posteli, koukal jsem na filmy a pil pivo, a tak mě jako přestalo mě to bavit. Tak jsem začal jsem sportem. Já jsem nikdy nesportoval, já jsem nevěděl, proč lidi chodí do parku běhat, prostě nikdy jsem tomu nerozuměl, ale vlastně jak jsem neměl co dělat, tak jsem začal běhat a začal jsem nějak cvičit a tohle. A pak jsem se díky tomu začal zajímat o osobní růst a potom o podnikatelský růst. A jak jsem vlastně se zajímal o to podnikání, tak jsem se dostal zpátky do toho, že bych chtěl jako něco dělat. Takže mě to jako vytáhlo a byly to normálně blogové články, lifehack prostě a takovýhle jako, ale fungovalo to. No. Fuck up nights třeba, že jo? Mě ještě napadlo, než dáme další dotaz, já znám kamarád, se jmenuje Libor Hoření. A on, když ho někdo... Počkej, vy Hoření? Ne, to není vtip. Tak pojďme radši na dotaz. Už je pozdě, už se to blíží. Už to nebude trvat dlouho, ta agonie. Pojďme dotaz, když tak ze zhora, že by něco bylo. Are you there, people? Nebo umíráte všichni? Tady vepředu, jak jsem... Čím jsi se živil, když jsi měl období vyhoření? No ničím. Já jsem nic nedělal, já jsem ležel prostě, já jsem nic jako nemohl dělat, no, takže ničím. Kdo vás živil? Takhle, jako já jsem, to mi bylo, a teď nechci kecat, jestli 25, 26, něco takového, a tak to, co jsem si vydělal, ono jako tou ilustrátorskou činností, jak mi to šlo docela, tak jsem si viděl dost, abych měl jaksi do zásoby. Takže, a což je vlastně jedna z těch věcí, když člověk dělá jako na volnej noze, jak je docela dobrý mít jako několika měsíční zásobu, no. Takže ono to možná to bylo, to mě napadlo vlastně, že byla druhá věc, že možná docházely peníze tenkrát, že mě to taky trochu jako nakoplo možná něco dělat. Ale primárně to bylo jako osobní rozvoj. Tamhle někde v zadní řadě dáme poslední dotaz. Co teď děláš pro to, abys nevyhořel?
Já si úplně nejsem jistý, jestli by to směřovalo tohle k vyhoření. Jako ta práce, co dělám, není, že bych ji nechtěl dělat. Já ji chci dělat, ale chybí mi to kreslení. Takže já jsem si pořídil iPad s tuškou a nemusím sedět u toho kompu, jako za tím velkým tabletem, abych na něm mohl kreslit a můžu si ten tablet sebou tahat do hospody a můžu si dát pivo a můžu u toho kreslit a to mě baví víc. Takže nevím, jak udělat si to hezký. Jo, asi tak. Michal Petrus, udělat si to hezký a neposrat se. Michaeli.